Tak jo, takže čau ty lidi. Vítám se dnešního videa z komentářů, se vybrala modrá, byla to fialová versus modrá. Fialová prohrála o 3 lajky. Pokud chcete další barvu a další líčení Anděly a jako celý set na Andělu v té dané barvě, tak mi napište do komentu. Vybírat se to bude asi po prázdninách, teda protože prostě po prázdninách. Tak pokud chcete další barvu, tak mi napište do komentu a budu doufat, že tam aspoň nějaká barva přestane. Zase jako minule, ta nejlajkovanější barva se vybere. No a tady už si užijete jenom video.